Hlavní činností společnosti CatCut je výroba reklamní grafiky, tedy toho, co běžný spotřebitel zná z poutačů, billboardů, výloh, firemně označených automobilů, informačních systémů a ostatních aplikací. Firmu CatCut jsme založili na jaře roku 1994. V počátcích jsme se zaměřili na výrobu řezané grafiky ze samolepících fólií. Časem nás požadavky zákazníků přivedly k rozhodnutí zakoupit velkoplošnou digitální tiskárnu. Investice se ukázala jako velmi opodstatněná a přivedla k nám další nové zákazníky. Postupně jsme rozšiřovali vybavení firmy výkonnými stroji, určenými především pro velkoformátový tisk. V současné době zákazníkům můžeme nabídnout široké spektrum služeb ve vysoké kvalitě. Velkoplošný fotorealistický tisk s vysokým rozlišením, na který se nahlíží z bezprostřední blízkosti, je vhodný především na prezentační panely a reklamní plochy, na mapy, plakáty a umělecké tisky. Tisk bez UV odolnosti, který není ani vodě odolný, vhodný do interiéru na krátkou dobu, provádíme na strojích HP DesignJet 5000, jehož rozlišení je 600 dpi a šíře tisku je 1,51 metru, nebo na HP DesignJet 5500, který tiskne v rozlišení 600 dpi a šíře tisku je 1,05 metru. Tisk s UV odolností, odolný vodě, vhodný do exteriéru i interiéru na dlouhou dobu, tiskneme na ekosolventní tiskárně Mutoh Rockhopper 2 s rozlišením až 720 dpi a šíří tisku 1,6 metru. Především luxusní tisky s požadavkem na nejvyšší hodnotu rozlišení obrazu až 1200 dpi tiskneme na nejmodernější pigmentové tiskárně HP DesignJet Z6100. Nejvíce se rozvíjející skupinou našich služeb je velkoplošný solventní tisk se specifickým tiskovým rastrem určený tam, kde nejsou vysoké nároky na kvalitu obrazu. Tisk s nižším rozlišením i s velmi nízkými náklady na výrobu je vhodný především na reklamy určené do venkovního prostředí. Je velmi odolný UV záření, vodě a má i značnou mechanickou odolnost. Je ale také vhodný do interiéru, například do obchodů, pasáží, expozic a podobně. Tiskárna Mutoh Tucan pro tisk solventními inkousty je určena především pro exteriérové tisky s vysokou mechanickou i UV odolností. Maximální rozlišení tisku je 360 dpi, šíře tisku 1,6 metru. Je to ideální stroj pro dlouhodobou grafiku na dopravní prostředky, samolepky na venkovní tabule a poutače, plakáty do City Light vitrín, PVC banery a speciální plastové folie, textilie, síťovinu a jiné nestandardní materiály. Produkty ke stejnému použití tiskne novější tiskárna Mutoh Osprey. Její parametry, šířka tisku, která je 2,5 metru, a výkonný odvíječ ji předurčují především pro tisk banerů. Počátkem roku 2005 jsme rozšířili náš strojový park o nové tiskové zařízení Cytex GrandJet C3, který tiskne v nadstandardní tiskové šíři 3,2 metru. Jedná se o kvalitní UV, oděruvzdorný a voděodolný tisk solventními inkousty. Tisky není nutné laminovat. Stroj je vhodný především pro exteriérové velkoformátové použití, kde nejsou kladeny příliš velké nároky na rozlišení a kde pohledová vzdálenost je větší než 2 metry. Například billboardy, megaboardy, velkoplošné banery a další. Naší novinkou a vlajkovou lodí je tiskárna HP Cytex XL1200. Jejíž šíře tisku dosahuje úctyhodných 5 metrů. Maximální rozlišení tisku je 360 dpi. Stroj umožňuje velkou rychlostí v dostatečném rozlišení a ve vysoké kvalitě tisknout plakáty do obchodů a CLV vitrín, samolepky na panely, banery a síťoviny, billboardové plakáty, speciální materiály, textilie i oboustranné, stejně tak i oboustranné backlight banery k prosvětlení a další. Portfolio našich služeb doplňuje laminátor Nash & Coldlam 1600 na laminaci foliemi za studena až do šíře 1,6 metru. K výrobě řezané grafiky ze samolepicích folií nám slouží řezací plotter Summa Sign T1400 Pro. Výhodou je přídavné optické zařízení umožňující tvarový ořez samolepek.
Šíře řezání fólií je možná až do 1,3 metru. Během naší práce s velkoplošným solventním tiskem neustále doplňujeme náš strojový park dalšími tiskárnami tak, aby vaše reklama byla vyrobena a instalována v optimálním poměru užitná hodnota – cena. Široká paleta našich výkonných a moderních tiskových strojů nám umožňuje splnit vaše požadavky rychle a kvalitně, včetně vysokých nároků na naši výrobní kapacitu. Jsme schopni během 24 hodin vytisknout několik tisíc metrů čtverečních reklamních tisků. Kapacita strojů ale není vše. Zároveň disponujeme kolektivem zkušených a kvalitních pracovníků, kteří jsou schopni tento objem tisku zpracovat rychle a kvalitně k vaší plné spokojenosti. Také spolupracujeme s řadou významných dodavatelů v oboru podpory prodeje, výroby světelných reklam, atypických konstrukcí a podobně. Mezi naše stálé zákazníky patří řada velkých firem. Pracujeme současně pro mnoho reklamních agentur celé České republiky, Slovenska a Rakouska. Naším krédem bylo a vždy bude nabízet zákazníkům kvalitní služby a výrobky za slušné ceny. Jde nám o to, aby náš zákazník dostal za svoje peníze odpovídající kvalitu i kvantitu. A samozřejmě, aby se k nám spokojený zákazník znovu vracel. CatCut. Optimální tisk vaší reklamy. Přesnost a rychlost šelmy.